Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu český vidlák a vítejte u tohoto nového zbrusnového let's play na tuto novou hru, vítejte u návodu na tuto adventuru, která se jmenuje Záhada prázdného domu. Ano, zapomněl jsem ten název, stává se to. Takže vítejte, kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl, ale hlavně, ať vám neuteče adventní kalendář České televize Dčko, který natáčím pravidelně a bude. Takže to je ode mě všechno a jdeme na to, jdeme na tento návod, na tuto adventuru, jdeme to zkusit. Tak, nová hra. Hernajs, to už je tolik, abych tak přišel o svačinu. Svačinu, ale proč je zamčeno? Kam se poděl klíč? Aha, už chápu, jenže taková překážka mě nezastaví, já jim ukážu. Jak dědo, já ty dveře odemknu? Tě by někdo zamkl, čověče. Tak jdeme odevřít dveře, no. Takže musíme sebrat nějaký věci. Tady máme lampu. Tak, k čemu nám bude lampa? Jdeme přemýšlet, zapojíme. No a máme deku. Tak. Tak to ne. Tam nedosáhnu ani náhodou. No, máme tady nějaký věci, člověče. Nějaký balon potřebujeme dolů dát. No. Co obrazí, člověče? Nic. Nic. Co tady na tom stole? Nějaký knížky, hodiny, taky nic? Pozor, dopis. Někdo odmontoval prach. No je zvláštní, že by tě vykradli. Tak ukažte, co jste na mě nastražili? Jaký dopis tady je? Aha. Lampa plus pták. Plus rostlina rovná se zámek. Dobře, tak to je asi nějaký hlavolam, kterýmu já nerozumím. Někdo odmontoval prach. To je divný. Tomu nerozumím. Hele, deka. Se tam hodí, čověče. Nějak se to podařilo. Dobrý, tak jo. Deku jsme dali dolů. K čemu nám to bude? Zatím netuším, ale určitě to k něčemu bude. Tak tu máme lupu. Tak potřebujeme se soustředit, takže tohle není hra, kde bychom nějaký se měli dovádět, ale tady musíme fakt přemýšlet. Tady na té pohovce taky nic není. Dobře, jdeme se podívat dál. Proč to nesvítí? Aha, nejde elektřina. Nejde elektřina, dobře, tak to je další indikátor. Tak, pozor, nejprve zkusíme nějaký šuflíky otevřít. Tak, šuflíky nejdou. Nejdou otevřít, dobře, tak. Co je na tom kredenci? Zkusíme na to taky kliknout. Proč to nesvítí? Taky aha, nic. Nejde elektřina. Nahoře taky nic, pravděpodobně. No, tady to nevím, ne. Co je. Tam nedosáhnu ani náhodou. Tak, podíváme se tady na knížky, nůžky, psací stůl. Co to sem nalepili za písmena? Zhaoletek. No, tak to nevím, co to může být, ale bude to asi nějaká šifra. Na tu mi přijdeme. Tak, podíváme se do křesla. Tady křeslo nic, dalekohled nic. Baterka. Hleďme se. Co to sem nalepili za písmena? Co to sem nalepili? Jak se dělá? Za písmena. Co jsem to chtěl? No to je jedno. Dobře, tak máme koš tady ještě. Prozkoumáme, bufetáci jsme. A tuška. Tuška se nám taky může samozřejmě hodit, že jo? Tak, tady máme nějaký věci ještě nahoře. Tak, já bych řekl, že máme všechno pozbírané. Tak. Naším cílem je odemknout dveře. Zkusíme použít baterku sem. No tady bude nějaký háček v
tomhle. Ne, to jsem nechtěl. Ale tady ta lampa. Plus ptáček. Co to může být? No. Budeme přemýšlet, protože... Co to jsem nalepili? Za písmena. To je fakt divný. Ale ty... Podle mě to má něco co dočinění s... A... Tady má být A. Tady ty písmenka podle mě dají dohromady nějaký slovo. Nějaký hlavolam. Tady je T. Tak dobře, napíšeme si tam ty písmenka nejprve nějak. Takže H, A, T, K, Le, S, Tek. To je jak majetek nějaký. Tek. No, člověče, nevím. Tady když se podíváme, tak to by mohlo být, to vůbec netuším, co je tady tenhle hlavolam. Podívám se radši ještě trošku mimo. Ta knížka tady, to nic. Dobře, nic. Lampa nic. Nůžky taky nic. Tak teď by mě teda zajímalo, jak se dostaneme tady nahoru. Nemůže pomoct nic z těchto věcí. Pojďme se dolů. Tady nepomohlo taky nic. No, tak tohle je opravdu záhada. Tady budu spíš potřebovat vaši pomoc. Co mám si asi počít dál? Jo, vlastně, na jednu věc jsem zapomněl. A heleme, klíč zůstal v zámku. To bych ho mohl něčím vyšťouchnout. Tak zkusíme vyšťouchnout klíč tuškou. A heleďme se. Ono to zabralo. Jsme to vyšťouchli. No, a ty by to mohlo spadnout na tu deku, kterou si přitáhneme k sobě. Ano. A máme klíč. Krucinál, dobrý, člověče. A mám tě. No, dívejte se na to. Super, máme klíč. Tak jsme získali klíč. Ale co teď? Co teď? To je další věc. Zkusíme dát do dveří. Aha, to nefunguje. Co teď? Kdo říkal, že mě taková překážka nezastaví? Já to říkal. No, děláš si srandu? Proč jsem dotáhli tu truhlu? Málem bych se o ní přerazil. Tak se nám to přeci jenom podařilo dostat do další místnosti. Ale ještě teda nahoře nevím, k čemu tak to je. Tak to ne. Tam nedosáhnu ani náhodou. Tak k tomu budeme potřebovat asi až další věc na další straně. Tak dobře, máme tady další místnost, která určitě nějak bude souviset dál. Truhla, no. Zámek má. To je jasný, no. Co s tím tady? Má tam zámek. Tak jdeme zkoumat. Jdeme zkoumat věci. Je dříví. Prout. To se může hodit. Co to je? Co to je?
To je nějaký prout, nebo co říkal? Tomu nerozumím, co tím myslí, nějaký prout. Člověče, to jsou zvláštní věci. Nějaký prout. Tomu nerozumím, co to může znamenat. Každopádně půjdeme dál hezky. Tak, tady máme nějaký parfém. No. Co nahoře nic. Tady vždycky byly sirky. Sirky. Jsme mohli najít. Rádio, no. Na elektřinu. Takže k ničemu. Nefunguje. Rádio, no. Na elektřinu. Takže k ničemu. No, nefunguje, když je na elektřinu. To tady, tady nic. Co tady, ty polštáře. To asi nic teda, předpokládám. Co tady ty knížky někde? Nic, dobře. Jdeme dál. Tady je želvička. Co to má za papír? A hele, co je to tady? Napiš na stroji heslo. No. Heslo. Napiš na stroji heslo. Dobře. Já to zkusím teď hned napsat heslo, ale to je blbost. Jen tak, já zkusím napsat heslo. Já vím, že to, co jdu zkoušet, je blbost, ale nevadí. Prostě co to jsem nalepili za písmena? Kde máme H? Hes? Tyjo, kde je H? Tady. Teď. Nic. Nefunguje to. Tak to bude. To bude chtít nějaký jiný. Možná je to heslo tady tohle. Lampa. Ptáček. A rostlina. Že to bude asi nějaký heslo. No. To asi něco bude, ale. Já si myslím teda. Tady žehlíčka. K čemu mě bude žehlíčka, člověče? Budem žehlit nějaký hadry, nebo co? Asi těžko, ne. To je sova. To je ten pták. Pozor. To je ten pták. Co to tady je? Tu železnou kuličku za sklem musíme dostat do protějšího rohu. Tak to je nějaký hlavolám, člověče. Jak tam mám dostat, mě řekni. No. Když to nejde ovládat. Čím to mám ovládat? No, tak teď už tomu nerozumím. Co to tady je? Tu železnou kuličku za sklem musíme dostat do protějšího rohu. Tak, máme teda deštník, to je jedna věc. A myslím si, že tady další no klíč. Jo, samozřejmě, taky zamčeno. Tak. Tohle teda nefunguje nic. Tady je nějaký medvěd lední. Vzor, další socha. Ale k čemu nám bude medvěd, teda teďka přemýšlím. No, zebrali jsme nějaký věci, určitě. Tak, teď by mě to ale zajímalo. Musíme napsat heslo. No hlavně mě překvapuje tady tohle, lampa. Ne, jsem nechtěl. Napiš na stroj heslo, to bude hlavolam. Nad tím zkusíme dumat. Mezitím zkusíme přijít, k čemu nám budou tyhle další věci. Takže tady je jeden další klíč, že jo. Tak, to nám je k ničemu, to když budeme používat, takže tohle teda nevím zatím. Nic, nic. Tady budeme muset přemýšlet. A tady na druhé straně. My jsme mohli to nahoře, tím deštníkem přitáhnout. Tak to ne.
Tam nedosáhnu ani náhodou. Jo, kámo, máme to. Pěkně nice. Já jsem si to myslel, že to má nějakou spojitost. Klíč tam je, dívej. Super, super, já jsem si to říkal, že to nebude jen tak. Tak, to je ono. Takže máme klíč a teď ho jdem vyzkoušet. Víte co? Vyzkoušíme ho v dalším díle. Uvidíme, jestli bude pasovat do truhly anebo do dveří. Takže to je pro dnešní let's play návod všechno. Já doufám, že se vám líbil. Určitě dejte like a odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video. A já se na vás budu, vy luštílci, hlavolámci, vidlákovské army, těšit se někdy příště. Pro dnešek je to teda všechno, já se s váma loučím, mějte se krásně, ať se vám daří a budu se na vás těšit u dalšího pokračování tohoto hlavolamu. Takže to je ode mě všechno a já se pro dnešek s váma loučím. Mějte se krásně a český vidlák vás zdraví. Ahoj!